Ahoj všichni, vítejte u dnešního videa, který bude o tom, že budu dneska procházet svoje okolí, kde žiju a trošku si ho měnit podle svýho. Budeme samozřejmě uklízet, ale možná vás překvapím tím, že tady nemám úplně takový ten bordel jako obvykle. Když si vezmu sám sebe a udělám si takovou sebereflexi, tak si vlastně říkám, že v mém osobním prostoru jsem se nikdy nedopřál nějaký standard. Já jsem na sebe vypozoroval, že většinou, když mám kolem sebe nejvíc nepořádku, tak je to moment, kdy řeším nějakou věc, je tady nějaký problém. Vždycky potom přijde teda moment, že se jdu uklidit a že teda něco jako potřebuju v sobě jak kdyby asi uzavřít. Ale nikdy jsem ještě za tu poslední dobu, já už nevím kolik je to let, nedošel k tomu, pojďme to tady jako trošku změnit. Pojďme trošku víc do hloubky, jako samozřejmě vyházet bordel a nepořádek, to je jedna věc. Pojď udělat něco jako pro sebe, nebo že to tady vlastně, ne že nemám rád, ale že to tady nemám podle svých nějakých standardů a představ, který vlastně cítím. A potom mě to ani tak jako nekope, jo, k takovému tomu, nechci si to udržovat. Chápete, co myslím? Takový to jako, mám to hezky, chci si to tak udržet. Pokud jste někdy třeba koukali na moje uklízecí videa, tak asi zhruba víte, jak to tady vypadá. Já vám přesně řeknu, co mě na tomhle tady prostě štve, nebo ne že štve, ale je toho na mě teďka asi nějak moc. Modrý závěs, zelená stěna, tohleto třeba tady už vůbec nechci. Jsou to vzpomínky, jasně, měl jsem to strašně rád, byla to moje osobnost, ale já teďka potřebuju asi, jak to říct, místo na nový věci, asi tak bych to řekl. Takže tohle co jde pryč, to stejný tenhle ten strom, můžete vidět i takovej můj jako výkřik do tmy, že jsem si tam udělal takový růžový ťupky, jakože kytičky tam rostou, ale chci to dát taky pryč. Já už ten strom prostě nějak necítím, dělal jsem ho, když mě bylo třeba 13. A pamatuju si, že tohle to symbolizuje tak trošku všechny tyhle ty moje jako ozdůbky a blbůstky na zdech. Jakože jsem si to tady chtěl zutulnit, protože jsem se tady moc necítil, když jsem se nastěhoval s mamkou, ale to už je pryč a je už to jako za mnou. Pryč, já to nebudu vyhazovat, ale nechám to mamce. Mamka má ráda tyhle věci, no se jí to tady bude krásně hodit. Další věc, tohleto bylo moje povlečení. Já jsem ho prostě povlíkl, protože v hlavě mám přesně takový ten proces, jakože je to škoda, aby se to prostě vyhodilo, ale s tímhle je konec. Koupil jsem si nový a dá se prostě nový. Chci to všechno mít do takový jedné barvy, monochromatický. Jde mi i o to, že když potom třeba něco ukazuju ve videích, mám nějaké líčení, tak potom, když se pohnu jenom někam, tak tam vidíte moje zelený boxy hrozný, potom je tam ta modrá, přesně tohle to mě rozčiluje. Zase tam schraňuju nějaké věci, které jsem si vždycky říkal, a tak to by se mohlo ještě hodit, a tohle to ještě, a tamhle to. Používám tě? Ne, jde to pryč, protože nejsem skladiště a prostě takovej bejt nechci. Nastala ve mně taková jako sebereflexe, kdy jsem si vlastně uvědomil, že přesně od mýho prostředí, od mýho klidu, od toho, abych já si dělal pro sebe něco hezký. Mě odváděla úplně jiná věc, už je v minulosti, a na mě prostě se to nějak jako všechno svalilo. Já bych to popsal asi jako taková nasranost berana. Nebo jak to říct, já moc na tyhle ty horoskopy nejsem. Ale jedna věc je ta, že já v momentě, kdy prostě se nějak jako tak jako jdeme. Já jsem vždycky radši prostě za pravdu, ať už je to jakkoliv. Pro mě je to, že já se to tak dám do boxu a čau. Bye bye. Ježišmarja, co to tady všechno je. Jdu vám ukázat, čemu je konec, co jsem tady ještě všude našel. Tohle asi nabíječka iPhone nebude, že? Já myslím, že se tím propojovaly obrazovky někde na televizi. Víčko od nějaký krabice, ale já vám nedokážu říct, od který to je. Ty, co jsou za mnou, mají své víčko a já prostě nevím, k čemu tohle patří. Já jsem to předtím nechával asi přesně jako, jo, tak to najdu. No nenajdu. Je, korunka. Je to cute. No samozřejmě, že je to cute, ale potřebuju to doma. Já jsem si to určitě ani nekupoval, mě to přišlo v nějakém balíčku. A prázdná krabička od iPhona, zajímavý. Stejně asi ta jako od sluchátek. Pouzdro na plakát, který je skoro roztrhaný, ale nechal jsem si ho jako vzpomínku. Ten plakát jsem od někoho dostal, tuším, už ani nevím od koho.
takže už to asi nemá smysl mít doma. Tohle je přesná ukázka, co nechci mít doma. Balící papíry z Vánoc, který jsem nevyužil, a já jsem si vždycky říkal, tyjo, to je škoda, to nechám. A k čemu mi to tady bude? Budu to tady mít ještě dalších 10 let, protože já jsem ani do nich nic nebalil, mám pocit, takže... Prokletý pastelky, nebo to jsou ty obyčejné tušky. V minulém videu někdy, tuším, že to bylo minulý rok, jsem říkal, je, to by se mohlo hodit. Kontrolní otázka. Má Ondra kolo? Bohumil Hrabal. Dílo Ostře sledované vlaky, Slavnosti sněženek, to byly povídky teda. Obsluhoval jsem anglického krále. Novela. Já jsem si dělal různý takhle jako myšlenkový mapy a dokonce jsem si dělal i časový osy, abych se dokázal zorientovat v čase, když se mě zeptají u maturity prostě na toho umělce. Jedna osa byla literatura česká, potom světová a potom světově, co se dělalo, abych věděl třeba, jo, to se stalo po válce, před válkou. Jako tu češtinu z tohohle jsem teda dal dobře, protože to mě šlo. Já jsem opakoval teda testy, protože jsem samozřejmě udělal tu chybu, že jsem jel od začátku a prostě jsem se nechal strhnout špatnýma otázkama. Doporučuji fakt si přečíst otázky, pokud jdete na maturitu předem a potom se vracet a udělat si ty, co víte prostě. Tak to bylo maturitní okénko. Tohle už teda taky u mě nemá moc využití. Tenhle ten štětec, který není jako zahnutý, ale je s ohlej sluncem a paprskem. Sluneční paprsek, který se odrazil od zrcadla u stolku kosmetického a vypálil to takhle díru. Dávejte si na to bacha, já jsem takhle malé podpálil byt. Nemůžu se dočkat, až dám pryč tenhle ten závěs. Ale to bych nebyl já, kdybych zase něco nevymyslel. Koupil jsem si tenhle ten závěs a mně nedošlo, že v tom balení je jenom jeden. Tohle je další věcička, která je tady navíc. Hezké, že? Skvělý pocit. But they can take that away. Tyjo, tak pro mě je to velká změna. Mám tady hlavně o hodně víc světla. Ale moc se mi líbí a je to takový vzdušný tady. Je to hezký. Jdu rozdělat koberec a stál nějakých 700 a je z Pepka. Tyjo, mám z něj radost, vypadá fakt moc hezky. Tyjo, vypadá ještě líp, než jsem si ho představoval, je fakt příjemný. A když už jsme u toho vzpomínání, tak já vždycky jako malej jsem si dával k sobě prostě různý koberce a dělal jsem si z toho pódium, jakože úplně nobody's perfect. Na posteli byla hlavní stage a potom se šlo jako uličkou takhle mezi fanoušky. Jo, jo, juku. Požáře nebudu vyhazovat, ale vyměním povlaky. Jo, prostě to bylo samej myšmaš. Jeden takovej, potom zas takovejhle. Já tyhle ty nápisy prostě a potisky nemám rád. Potom zas jeden byl takovej, že jsem dostal od kamarádky. Je to hezký. Byla to hezká sranda, dostal jsem to k nějakým 18, ale teďka už to pro mě není takový, že bych to tady musel mít a radši využiju ten polštář, ten vnitřek. Jsem rád, že budu mít volnější ty zdi, protože jsem se všiml jedné věci, kterou mám danou v chodbě už nějakou dobu, protože se mi to tady nikdy nevlezlo. Úplně tě vidím, jak by ses tady teďka vyválela v novém koberci, to bylo nejlepší. Každý, co jsme kdy koupili, tak se zničila. Tak doufám, že se na to koukáš. Teďka jdu protřídit skříň, kde mám velký výhrady. Tak tyhle kalhoty jsem na sobě neměl od 16. Vidíte, co to má na kolenou? To je úplně rok 2016. Úplně New Yorker style. Jestli jsem si někdy říkal, že to mám v té skříni, že to třeba někdy zase oblíknu, tak nevím, co jsem si myslel. Další velký nešvár jsou trička, které mají na své potisky. Já to prostě nenávidím a nenosím to. Maximálně někdy nějaký proužek, ale třeba tohle je klasický tričko, který já nosím. Buď je černý, někdy růžový, šedý, tmavě šedý, někdy bílý. Třeba najde se nějaká výjimka, že mám slímečkem, nějaký třeba květovaný potisk, ale takový mám jedno. A tím já končím. Já mám vlastně skříň strašně velkou kupu a vždycky si stejně z toho tahám furt ty stejný trička. A já jsem přestal s tím, že některý trička budu nechávat na doma. Nebo jako na lítačku. Já
na lítačku. Pro mě je to mentalita, která mě symbolizuje aktuálně bordel. Třeba když jsem byl prostě mladší, tak jsme samozřejmě prostě furt někde lítali prostě s holkama, dělali jsme blbosti, ale já už takovej nejsem, že bych si prostě vzal nějaký horší tričko někde. Realita je taková, že mě to tady spíš prostě jenom zabírá místo a je to reálně bordel. Takže žádný výmluvy, co se mi nelíbí a nenosím, jde pryč. Prostě to jde pryč. Tričko, který není tak špatný, ale nechápu, co tady dělá vlastně. Já nenávidím ostrý, hranatý, výstřih. Výstřih, já to nenávidím, mě se to na sebe úplně hnusí. Tohleto tričko, jestli uvidí máma, tak mě zabije, protože mi ho dala v roce 2021 k Vánocům. Kolikrát jsem ho měl na sobě. Je mi to strašně líto, ale já jsem nevěděl, jestli v tom mám vidět něco mimozemšťanského, anebo teďka tam vidím palmy po dvou letech, když to takhle vidím v tom záběru. Tak. A teďka můžete přesně vidět mě, jak nad tím začíná pracovat svědomí. Že mi to je líto, protože mě to mamka koupila, protože prostě si říkala, že by mě to mohlo udělat radost a potom to tady mám, ale chci to nosit, nechci to nosit a myslím si, že by nikdo neměl nosit něco kvůli tomu, že někdo mu to dal. Tohle trička mi teda líto není, to mám tady od svých 13 let. Tohle to jsem úplně miloval. To mám reálně fakt od svých 15. Já jsem si v tomhle tom tričku připadal jako nějak cool, mám pocit. A vím, že jsem si ho vzal na casting Superstar a když jsem měl na tom ještě mikinu, tak nikdo si mě tam nevšiml. A když jsem odhalil tu ženskou tam, tak najednou úplně reportér říct, dobrý den. Šustáky, který by se mohly hodit na zimu. Třeba. To jsem si říkal už hodněkrát. Samozřejmě. Tohleto triko jsem si kupoval v Kanadě. Byl jsem tam v roce 2011 a já si přesně pamatuju, že jsem byl v nějakém obchodě, kde jsem si chtěl koupit jako nějakou památku. A koupil jsem si to úplně v nějaký díře. Big Mountain. No, tak nějaká jako hora tam. Proč jsem si nekoupil tričko třeba někde v Torontu, nebo někde prostě, kde to bylo zajímavější? Koupil jsem si Big Mountain. Oh, New York City. Tohle, jestli uvidí moje kamarádky, tak mě reálně zabijou. Protože jsem to dostal se slovy, když jsme viděli tohle tričko, tak jsme si řekli úplně, je, Ondra. A já jenom, jo, hezký. Umíte si to na mě představit? Nelíbí se mi to moc na mě a nejsem to já. Já jsem prostě jednodušší. Tady to je jednodušší, tady je to víc crazy. Jdeme pro barvu. Spontánní nápad, že vymalujeme tu stěnu. Tak, Domče je vybavená. Jako boomer? Domče je vybavená. My jsme pak jak naše mamky. Domino, nedělej blbosti, jedno ti plátku. Mami. Budeš poslouchat a držet se mě za ruku. Jinak si vlezeš do košíku. Dobrý den. Tohle se nám docela líbí. Přemýšlím, že bych to vzal na balkon. Protože mám club card. Já tež mám club card. To není žádná spolupráce. Není spolupráce, ale mohla by být. Tak. Ježí, to se mě vyřeší. Ale já mám ještě nejde to, ne? Tak to někde zaháknu. Se tady máme tak vymakaný, no. Jdeme se rozloučit se stromem. Bye bye. Gej si vždycky poradí. Potřebuji vždycky navlhčit trošku místo, aby to trošku povolilo. A potom to škrábaní bylo o něco lehčí. A mys na obličej se najednou hodí. Ležel mi tady, protože mě nebaví to takhle namáčet tou štětkou. A takhle ono to je potom všude a teče to takhle. No, hele, koukejte, takhle to úplně stačí. A jak to krásně jde, koukejte. Tak. Já si poradím vždycky. Škrábat to šlo docela v pohodě. Mám pocit, že na kameře to vypadá o hodně víc tmavě, než to ve skutečnosti je. Já jsem měl strach, kdybych to přetřel jenom premalexem, takže
bych tam musel dávat hodně vrstev, takže jsem oškrábal ten strom, nápis a hezky to tu projasníme. Nebudeš to točit, že ne? A víš, co je na tom sranda, že to vůbec nepoužíváme. Normálně vem a hoď to do kontejneru. Ne, to škoda. To je škoda, no. Škoda je to, že to tady leží. Ale tohle to nepoužíváme minimálně, já nevím, 10 let. A má to tak minimálně 30 let. A jako kdybych chtěla, tak na tom něco ještě umixu, to není problém, ale můžu to pořádně vyčistit. Prosím tě, co hráči ani neskoušej, co ti možná ublíží. No. Komunistický nějaký mix. Já jsem ho minulý rok používal a ono se začalo z něj totálně ty, kouřit minulý rok. Ty vole, tak to jsi mě měl říct, jako. Ale počkej, koupit. To možná jako spoustu lidí, jestli se koukají na video, tak možná měli stejný. No tak to měli určitě, v té době nic nebylo. Já žil to teďka s tím, že nemáme škrabku a tam jedna je na zemi. A máme všechno. Ale je hrozná, abych s ní nechtěl už nejdy. No, ale to si ty koupil? Ty jsi s ní škrabal? Co? Ano. To teda není pravda. Jo. V žádným případě. Víš, proč já škrabky nepoužívám? A nebo to bylo... To není moje škrabka, to prosím tě. Já jsem kupoval minulý rok, která zmizla. A takovou vůbec... hezkou zelenou. Ale já vůbec neškrabu, já jsem levák. Podívej, já tady mám louskaček na vlčevky. Podívej, tohle už vyhoď taky musím to. Vyhodit. Ale to je přesně ta logika. Nechce se ti vyhazovat hezký, fajn hrnec, ale používáme ho. Prostě. Ale zase velký hrnec se hodí. Na co ti to je? Na ořechy. A kdy jsi dělala naposledy ořechy? Vždycky. Já se ti v životě s tím snad neviděl v ruce. Ale tak to víš, jo. Jako, dívej se, jako... Prostě já bych tohleto určitě nevyhazovala. Jo, určitě já bych to určitě vyhodil, ale moje věci to nejsou, co jsi koupila před 20 lety. Ale je to kvalitní, prostě nebudu vyhazovat louskáček. No tak ho nevyhazuj, ale vyhod něco jiného. Ne. Počkej, další pokus. Ne. Ale tyhle ty hrnci jsou úplně blbý, mami, vždycky to smrdí. Já ho záměrně neberu, protože on vždycky smrdí ten hrnec. Tak na co tady budeš mít, když on nesmrdí hrnec, ale ty uši, když se pálí. Takže no, nechci taky smradlavé. Bomba. Nechci je. Ty pokličky jsou k těm hrncům, že jo? No. Dobrý. No, tak to se ne. No, potom ani žena nesedí, prosím tě. Máme poklička, ale nemáme k tomu hrnce. Ber tam tu hruzu ze zadu. Hle, já to šetřím a tajně to tady mám schovaný. No, to jsem vyrobil v 6. třídě, já myslím, že už je čas. Pa, to nebudem vyhazovat. Ne, nebudem to, nechám. Vyhoď to. Ale vyráběl to ty a už to nikdy, podívej, zase je trošku jiné. To bude mi takovýhle háro. A teď je to rozbitý ze strany, se koukni. Chudáček, vyfoď mi ho na pamatku. Další Vánoce. Hele, mami, tohle to jsem ti přivezl z Norimberka. No to v roce 2009. A ty jsi to ještě nezapálila. No. No ale už to ani není moc hezký. Je to hezký. Yeah, jak jsem ti ji dovést, tak byla úplně nádherně třpitivá. No mámka jo, to no. Šetří až do té chvíle, než to je na rozpad. Hele. No, tak tam dej tu kachnu k tomu. Kachnu dáme k tomu. Máme ještě nějaký Vánoce. Jmelý máme dokonce tady ale ještě. Tak, mě to bylo líto vyhodit. Koupíme nový nebo... Nebo ho mám šetřit? No vyhoď ho. Tak... Opravdu? Opravdu? Vyhoď ho tady a já si vemu tu vázičku. No tak snad půjdeme pro další ne, třeba, ne? Tu vázičku necháme asi to. Vole, tady bude hlava tomu vykovat. Ok. Jdeme na třídění hrnků. Každý hrnek jsem od někoho dostal, nebo i ty si dostal. A nebo takový, jakože... Třeba ty milky a tyhle ty krávoviny. No, ale jako jo, jsou... dobrý, postavíme to před kontejnery, třeba se to někomu bude hodit. Jako cashby, že jo? Tak někomu se to může hodit. Ne, ale vím, že některé hrničky byly jen tak jako, že třeba na tombole se to vyhrálo. Úplně nechceš to, já to jinak vyhodím. No, to už fakt nepotřebuju. No, prostě tahám domů hrnky, že jo? A pak nevíme, co s ním. Klasický hrnek, firemní, to bylo k nějakým čajům, nebo já co? Já jsem to dostala, myslím, k čajům. Tohle je přímo ikonický hrneček. Myslím, že ho pochopí hodně málo lidí, co se kouká na tohle video, ale pokud budu vědět, o co se jedná, tak zaplačte si, ale jde pryč, on už je taky docela oprejskanej. To je takový inside joke.
Mila. No, a zkoušej židličku, mami. Mám z toho fakt radost. Vypadá to super. Jsou pohodlný židle. Dobrý? No, ještě tady mám světýlka, tak to je jenom taková blbůstka. Budem se mít někdy jít na dovolenou, že? Jdu vám teda ukázat, jak jsem to tady vymyslel. Tady jsem dokázal uspořádat veškerý make-up, který fakt využívám. Tyhle ty boxíky jsem koupil v Pepku a mám tam různý rozřazený produkty od make-upu, bází, korektorů, řasenek, tužek na oči a věcí na obočí, potom ještě některé věci na konturování a tekutý tvářenky a potom ještě tyhle ty starší boxíky jsem taky využil. Pudrový věci a potom rtěnky, produkty na narty a potom vzadu ještě linky a různý takový jako doplňky. Tohle boxíku si moc nevšímejte, je to jediný box, který je trošku takovej namixlej, má tam mikrofon na natáčení, který si vždycky vyndám, zandám, potřebuji mít po ruce v podstatě. Ale mám tam jako takový ty rolovače na, jak se tomu říká, na oblečení, abych tam neměl nějaký žmolky nebo něco takového. Takže to tam mám takovýhle ty jako blbovinky vlastně. Potom mám takhle křeslo, stůl, hodně jsem to zredukoval, chci tam mít co nejméně věcí. Mám místo make-up šuplíku skincare a všiml jsem si, že mě to fakt víc vyhovuje, že si to víc takhle uskládávám, protože mít to všechno na stole mně přijde zbytečný. Tady mám jenom základní make-up a potom mám tady ještě produkty nějaký skincare a ještě něco na vlasy nebo co používám vlastně na denní bázi. Tak a vedle stolu jsem měnil ty polštářky, z toho mám velkou radost, je to takový čistý, ale myslím si, že tady mě ještě čeká změna. A to bude asi celkově postel. Pokud jste totiž koukali i na moje předchozí úklady, tak víte, že jsem tady měnil postel a bylo to právě za menší rozměr. My už jsme ji měli doma, ale taky u toho byla i taková trošku horší matrace a docela to cítím na zádech. Samozřejmě musím koupit nějakou matraci, už mám jako okouklou, kterou bych chtěl, protože jsem měl předchozí, která byla úplně úžasná, takže bych chtěl něco podobného nebo úplně stejného, ale přemýšlím rozměr, jestli nekoupit rovnou i postel, protože tahle ta je taková, jako jsem ji tady jenom hodil, abych měl prostě menší. Měl jsem mít takovou jako záložní, nebo jak to říct. To je věc, která se musí, ale koukal jsem na IKEA a brácha má dobrou zkušenost s matracema z IKEA, takže jsem si říkal, že možná by se mi úplně nejlíp hodilo, kdyby mě to dovezli a já už jsem si právě objednával to křeslo tady, co mám v rohu a měl jsem s tím dobrou zkušenost. No a právě mi to dalo brouka do hlavy i s tím stolem, protože já už ho mám opravdu dlouho a je takový prostě poničený a zároveň nemá ani tolik toho úložního prostoru a v IKEA mají s těma zásuvkama, jo, nebo i takový ty šuplíčky tam mají super, takže nad tím jsem taky přemýšlel. Jsou to takový ty bílý šuplíčky, který jste viděli asi u každý beauty youtuberky, která kdy existovala. A tady se když tak nelekejte, mám tady sice teďka parfémy tam, ale nemám je tam z toho důvodu, že bych je chtěl mít na sluníčku, aby mě rychle prošly. Ale protože teďka zrovna točím i prostřihy do dalšího videa a takhle vlastně můžete vidět tu zeď. Prázdno, čisto. Odjeď s tím autobusem. Wow, to je úplně jiné auto, stejné. Where is? Wow, to se těším, až tady budu spát. Pokud jste to dokoukali až sem, tak jdu vám říct něco, s čeho mám obrovskou radost a vlastně budete asi úplně první, který to uslyší. A to, že vás chci pozvat 20. července ve 14.30 na Oceanový Smíchov, kde se bude konat Meet and Greet. A bude tam takový ještě program, to jsem teda zvědavej, protože si na mě Sephora vymyslela v jejich akci Summer Club, že budu dělat na stage nějaký mystery box make-up look. Víte co, oni vymýšleli program a říkali si, tak pojď můžeme někomu dát nějakou masterclass, make-up artist class a potom někomu tyhle ty věci, no a když se koukli asi na moje videa, tak ano, koukáte se na ně, takže víte, jak to tady je, plno srandy, určitě to bude super, moc se na vás těším, přijďte, minulej rok bylo něco podobného a bylo to úplně úžasný. Jeden z nejlepších zážitků, co jsem vůbec minulý rok a vůbec prostě zažil. Nikdy se mě ani o tomhle nesnilo a nejlepší na tom je, že vás můžu poznat,
potkat, pokecat si, udělat si fotku, co chcete. Vůbec to není nějaký nucený tam, je to prostě free akce pro nás, takže určitě přijďte, budu se na vás moc těšit, nemůžu se dočkat. Mějte se krásně, čauky.